Zdravím vás, milí přátelé knižního banketu a audioknih vůbec. Tohle to je další video, je to wrap-up za měsíc srpen, a to mezi audioknihami, které jsem v srpnu slyšela. Bylo jich 6 a jsou tam skoro samé novinky. Takže rozhodně setrvejte, ať víte, co z těch nových knih, které teď nedávno vyšly, by vás třeba mohly zajímat. A hned první pecka, kterou tady mám, je knížka, kterou jsem v zimě četla. A potkala jsem se osobně s autorem a teďka někdy v červnu vyšla tahle ta knížka i jako audiokniha. A o čem že to mluvím, samozřejmě myslím Klub vrahů Pavla Renčína. Co se příběhu týče, už jsem věděla, do čeho jdu, takže tam se žádné velké překvapení nekonalo. Byla jsem ale zvědavá, jak si tím pánům pohraje se zvukovou stránkou tohodle toho tajemného a pokud nevíte, do čeho jdete, překvapivého příběhu. Vypravěčem je Jan Plouhar. Ten není úplně známý mezi audioknižními načítači, konkrétně od Timpána. Tady mám Z mrtvých vstání, které jsem vám ukazovala mezi novinkami, které jsem si přinesla ze světa knihy. Jak vidíte, je stále zabalený v igelitu, takže Z mrtvých vstání jsem zatím neslyšela, ale od stejného vypravěče Jana Plouhara tady teda máme Klub vrahů. Na začátku si ujasněme jednu věc. Vypravěč příběhu je mladý muž a Jan Plouhar má naprosto perfektní hlas. Tympánum také umí velmi dobře si pohrát se znělkami mezi kapitolami. V tomhletom smyslu ta audiokniha je dobře vyrobená. Co mi ovšem na audioknihách od Tympána dlouhodobě nesedí, je to, že oni zvolí dobrého vypravěče, ale neumí ho vést. Takže jednak mi Plouharův projev připadal příliš pomalý. Malinko bych to zrychlila. Potom jsou tam místa, kde se ten vypravěč nadechuje a vlastně tím jakoby větný celek rozdělí na více celků, takže to nedává moc smysl. Prostě by to chtělo v tomhle smyslu lepší přípravu a lepší vedení. Jinak ta knížka je fajn, rozhodně to není žádná závadná věc, které byste se měli vyhýbat. Naopak. Jo, jako, hele, dobrý. Ale prostě chtělo by to tvrdší ruku. A úplně stejným problémem, možná ještě v širším měřítku, trpí druhá audiokniha, kterou jsem v srpnu slyšela, a to Juraj Jánošík proti dračímu řádu, tedy kniha Svetozára Olovranta, což je pseudonym jakéhosi slovenského autora. Knížka je tedy do češtiny přeložená. I to by se dalo, věřím, udělat lépe. Stejně tak celá ta kniha by mohla být napsaná lépe na jednu stranu. Jsou tam skvělé nápady, je to parokoko, takže v podstatě takový steampunk v rokoku. V tomhletom smyslu nelze tam nic vytknout, opravdu jako ten svět je vymyšlený dobře. Ale ten příběh je popsaný způsobem, že v podstatě hlavní hrdina Jura Jánošík všechno ví, všechno zná, všechno se okamžitě naučí, je skvělý, perfektní. A hrozně ho baví jezdit přes půl Evropy tam a zase zpátky jenom proto, aby tam mohl někoho povraždit, mít tam s někým sex a mohl padnout do léčky a potom mohl jít zase zpátky. Zkrátka příběhově to moc smysl nedává. Objevují se tam zároveň takové pěkné klišejní postavy, jako například hraběnka Bátorjová. A co vám budu povídat, pokud chcete takový ten rychlý brak, u kterého si jenom odpočinete, nebudete muset v podstatě přemýšlet, tak jo, berte Jura Jánošíka všema 10. Ale co se vypravěče toho příběhu týče, to je tedy Ladislav Hampl, opět skvěle vybraný hlas, ale na to, že ten příběh má být brakovka, má to být rychlá akce, nechápu, proč je to načtené tak strašně pomalu. A opět špatné frázování, takže v podstatě pokud tu knížku vrazíte svému bráchovi, mladšímu, staršímu, nehodící si škrtněte, budete ji mít načtenou v podstatě stejně, jako když vám ji tady předčítá zkušený herec. Někdo, kdo by to měl vědět, jak to udělat líp, aby to znělo než jako od bráchy. Hrozně mě to mrzí, protože jinak zase ta kniha je skvělá, prostě znělky mezi kapitolami jsou vymazlený. Ale prostě si pořiďte rákosku pro všechny režiséry, fakt. Já to pak musím poslouchat. Já to chci poslouchat, ale chci to poslouchat hezký. Třetí audiokniha srpnová moje je opět z žánru fantasy a to teda přesouváme se z totálně klučičí brakoviny do totálně holčičí slaďárny a mám tady selekci. Selekce vychází u Albatros Media, konkrétně tedy u Kubu, které vydává i knižní předlohu. Albatros to vždycky má tak, že uvede audioknihu pod tím stejným vydavatelstvím, které vydalo i tu tištěnou předlohu.
Tady je tedy vypravěčkou Lucie Pernetová. Tuhle tu holku mám hrozně moc ráda a je fakt zkušená, na tom projevu je to znát. Ale zase jsem si tu audioknihu musela zrychlit. Je to možná můj nějaký osobní vkus, čímž ale samozřejmě nechci říct, že zrovna vám by to tempo nemuselo totálně vyhovovat. Prostě každý máme jiný vkus, takže za sebe bych Lucii Pernetovou trošku zrychlila, ten zbytek je boží. Já mám ráda selekci, hele, v rámci žánru je to v podstatě špička, je to i v Kubu asi jedna z dlouhodobě nejoblíbenějších knih vůbec. Příběh je poměrně jednoduchý, jakýsi svět budoucnosti je rozdělený na kastovní systém a v takové náhražce Spojených států amerických je instituce zvaná Království. A královnou se stane jedna z dívek z davu. Princ zrovna dosáhl 18 let a prostě si vybírá nevěstu a tak jsou z různých koutů toho světadílu náhodně vybrány dívky, které se tedy do selekce přihlásí a my sledujeme příběh jedné z nich. Fajn, dobrý, beru a těším se, tahle ta knížka má ještě další dva díly, ve kterém se tedy dozvíte, kdo potom se stane královnou a potom ještě dva navazující díly, které ovšem vypráví dcera o nějakých 20 let později. V podstatě v tomhletom případě opravdu doufám, že dojde k tomu, že budou natočeny všechny tyhle ty knížky, protože tohle je zrovna způsob, jakým můžeme mládež trošku přitáhnout k tomu audiočtení. Prostě dobře udělaný, zajímavý audioknížky. I když je právě v této populaci asi nejvíc pirátek, tak prostě já hrozně držím palce Albatros Media, že se rozhodli touhletou cestou přesto jít a ty audioknížky vyrábět. A doufat, že teda se jim to asi začne vyplácet. Nic, dost spekulací a jdeme na čtvrtou audioknihu. A tou je Proč spíme. Jedná se tedy o populárně naučnou knížku, která vychází z knižní předlohy, kterou stejně jako audioknihu vydává Jan Melville. A tím, kdo tu knihu načetl, je můj oblíbenec Borek Kapitančík. Jo, takže Borka Kapitančíka jsem si totálně oblíbila, zamilovala, až bych řekla, v trilogii Spad Františka Kotlety. Tento rozhlasový moderátor je z Brna, stejně jako vydavatelství Jan Melville a tak nějak asi bylo na snadě dát tuto spolupráci dohromady a Borek Kapitančík pro Melville načetl několik audioknih a protože Melville vydává naučnou literaturu, tak v podstatě se z Borka Kapitančíka stal hlas Spadu a hlas naučných knih. A já jsem za to hrozně ráda, protože on je opravdu dobrý, v tom Spadu bylo slyšet, jak se díl od dílu zlepšuje. A tady teda mi jeho přednes hodně sedl a tím, jak on má takový příjemný hlas, tak u knížky Proč spíme se mi i dobře usínalo. Takže, proč byste si tuhletu knížku měli buď to přečíst, anebo poslechnout? Ona tam v mnoha místech a na mnoha příkladech, možná až zbytečně se opakujících, ale je to americká věc, takže to určitě znáte, vysvětluje, proč je pro nás spánek tak hrozně důležitý, proč bychom měli víc spát, co se děje, když dostatečně nespíme a naprostá většina z nás dostatečně nespí. Mně se hrozně líbily kapitoly o tom, proč by výuka na středních školách neměla začínat před nějakou 9 ráno, proč hodiny od 7 jsou úplně na prd a v podstatě tam vysvětluje, jak se nám po celý život mění, jak fungují cirkadiální rytmy. V některé části svého života, třeba v brzkém dětství, vstáváme hrozně brzo, chodíme spát brzy, potom se to během základní školy posouvá a opravdu na té střední škole ten člověk má posunutý ten cirkadiální rytmus, takže za to, že teenageři ponocují a ráno se jim nechce vstávat, vlastně nemůžou, je to tak nastaveno. Takže rušíme školy, zavádíme odpolední výchovné kroužky. Dobře, asi ne. Bohužel potom v dospělosti se nám to mění zase spíš trošku zpátky, takže je asi problém, aby se potkali učitelé se studenty. No, šlo to, nějak to musí jít i dál. Ovšem dozvíte se tam, co se stane, když půjdete k nevyspalému doktorovi, když jste hodně nevyspalí za volantem, děláte stejné chyby, jako kdybyste v sobě měli dvě piva. A další podobné zajímavosti, dozvíte se proč, dozvíte se, jak to tam funguje a možná tomu na rozdíl ode mě budete rozumět. Hele, mě to nevadí. Já jsem si z toho odnesla prostě to, že mám víc spát a celé mi to načetl Borek Kapitančík, takže za mě naprostá spokojenost. A číslo 5 žije a to jsou Muži ve zbrani. Tentokrát od One Hot Book, tedy všechny ty nové prečetovky jsou od One Hot Book. A Muži ve zbrani jsou dalším příběhem Hlídky a proto tedy opět stejný hlas jako v předchozím příběhu Hlídky
a to Jan Zadražil. A musím teda říct, že od té knihy Stráže stráže se Jan Zadražil strašlivým způsobem zlepšil. Hrozně se mi líbilo, jak každé té jednotlivé postavičce vytvořil vlastní hlas. Takže nejenom jednotliví členové hlídky mají svůj nějaký výšku, zabarvení, vadu řeči, ale i třeba to, že trpaslíci mluví jakoby s ostravským přízvukem a trolové zase mluví jakoby cikánsky a strašná spousta těch postav, každá prostě je svébytná a to je na tom úplně boží. Já jsem ve stejném měsíci četla knížku Malí bohové v papíru a poslouchala jsem audioknihu Muži ve zbrani. A světe div se, tyto příběhy se mi do sebe žádným způsobem nepletly, každý se odehrává v jiné části toho kontinentu a vyjma smrtě tam není žádná společná postava. Musím říct, že Zadražil umí smrtě mnohonásobně líp než Slavíková, kteráž to je vypravěčkou té čarodějkové části zeměplošských příběhů. Já mám čarodějky moc ráda, Slavíkovou taky celkem jako audioknižní vypravěčku, ale prostě její ženský hlas na smrtě nevyznívá, jako když mluví kapitálkami, pokud jste viděli ten tištěný text, tak prostě smrtě znáte a jednoznačně ho v tom textu odlišíte. A Zadražil dává i tohle. A jak už je u Prčeta zvykem, ten příběh má vždycky nějaké hrozně zajímavé rozuzlení, musíte trošičku číst mezi řádky a i když byste si řekli, jo, humorné fantazie, můžete se u toho chechtat, tak prostě vždycky je tam něco, co si z toho příběhu odnesete i do běžného života, anebo minimálně se nad tím musíte zamyslet. Je to prostě to, proč je Země plocha tak oblíbená a já ji mám taky moc ráda a hrozně se těším na další knihu ze Země plochy od One Hot Book. Tak jo, děkuju, že to děláte a že to děláte takhle dobře. A s poslední audioknihou měsíce srpna se vracíme k Albatros Media, ale tentokrát zůstáváme, řekněme, v kouzelném světě pohádek, i když ty prečetovské jsou někdy trošku drsné, tak teďka teda jdeme do opravdického světa pohádek. A to s prvním dílem série Země příběhů. Ta se jmenuje Kouzelné přání. Jedná se o první díl šestidílné série amerického zpěváka, producenta, herce a teď teda i spisovatele Chrise Colfera. A je to takový ten fešák z Glee. Já jsem Raglí neviděla, ale viděla jsem fotku, takže jo, je to fešák. A audioknihu vypráví Aleš Procházka, což je zase pro změnu hlas, který dabuje Severuse Snape ve filmech o Harry Potterovi. Takže jeden pohádkový svět se mísí s druhým pohádkovým světem a vzniká velmi funkční příběh, taková hezká mozaika. On ten Chris Colfer to má velmi dobře promyšlené. Máme tady dvě děti v podstatě ze současných Spojených států, které se díky kouzelné knize propadnou do pohádkového světa. Jenomže to není ten pohádkový svět, který znáte, prostě jo, je tam Šípková růženka, Sněhurka, Popelka a všechny tyhle ty známé postavičky, Červená Karkulka, Rapunzel a tak, respektive Locika. Ovšem, v tom světě se najednou nacházíme o 10 let později. Takže třeba probuzená Šípková růženka se snaží dát dokupy svoje království, Popelka se svým krásným králem čeká děťátko a Červená Karkulka si zabrala kus země, prohlásila ho za svoje království a vyhnala odtamtud všechny vlky. Hele, jako super vymyšlený. Opravdu tohleto je příběh, který jsem si totálně zamilovala, přestože jsem v podstatě mimo cílovou skupinu. Takže jo, prostě mám ty knížky někde tady se někde budou nacházet a hrozně mě mrzí, že jsem si je nepřečetla dřív, protože po příběhově stránce je to opravdu, je to skvost. A je to zábavný a hrozně to odsejpá. Co se Aleše Procházky týče, jeho hlas mám hodně ráda. Ne tedy jako přímo dabera Harryho Pottera, protože prostě to, že to je daber Harryho Pottera, jsem musela být upozorněna, není to něco, co bych věděla tak nějak sama od sebe. Já si ho pamatuju z jiných rolí, myslím si, že i v divadle jsem ho viděla, nejsem si jistá. A prostě ten jeho hlas a celkově projev mi hodně sedl, takže i do této knížky jsem ho přijala celkem bez problémů. Zase, malinko bych to zrychlila, ale nic tragického. On nedělá to, co dělá Zadražil. Že by vyloženě vymýšlel nové hlasy a projevy pro jednotlivé postavy. On se drží takové víceméně jednotné linie. Jenom pro ženské hlasy nasadí malinko jakoby jemnější odstín. Ale ono to ničemu nevadí, protože to vyprávění potom zní tak jako autenticky, jako kdyby opravdu nějaký hodný pohádkový strýček, nechci říct dědeček, zase tak starý, no herec to není, ale jako kdyby vám prostě nějaká taková pohádková bytost předčítala ty pohádky přímo z té knížky, prostě když u vás někdo sedí a čte vám
tak se nebude nutně snažit vymýšlet úplně nové hlasy, protože pokud by to přehnal, tak už by to pak zase znělo blbě, protože by se u toho prostě vytvořil. Což tady nenastalo a je to super. A úplně skvěle se k tomu povedly i hudební předěly. Prostě ty jsou takové pohádkové, skvělou atmosféru tomu dodali a uf, tenhle měsíc prostě, když pominu ten trošičku pomalejší rozjezd, tak jedou samý bomby, jako opravdu tady je z čeho vybírat. Nejslabším kouskem teda, asi chápete, že vyhlašují Svetozára Olovranta s jeho Jurem Jánošíkem, ale i tak to není totální propadák. A naopak, kdybych měla vybrat nejlepší audioknihu, tak to bude hrozně těžký, protože každá z nich má něco do sebe. Muži ve zbrani se svým 1001 hlasem, nebo v podstatě jedna z asi nejlepších populárně naučných audioknih, jaké jsem slyšela, prostě těch kvalitních jak Šafránu, a tohle to se neskutečně povedlo. A stejně tak obě novinky od Albatros Media, protože panebože, ty se tak zlepšujou od té doby, co to začaly vyrábět, ty knihy jsou čím dál tím lepší a lepší. A já hrozně Albatrosu držím palce, fandím v tomhletom smyslu, protože bych chtěla, aby těch knih pro starší mládež a young adult přibývalo. A uměla bych si představit takovou pěknou kombinaci nějaké povedené knížky z hosta, vyrobené v One Hot Book. Co byste řekli třeba na Siri Petersen a její havraní kruhy? Co? Jo, to by byla bomba. No, přemýšlejte o tom, napište mi do komentářů, co jste poslouchali vy. Jestli se vám líbí můj nový sexy nachcípaný tembr, který jsem si pořídila. Já se ho pravděpodobně do příštího natáčení zase zbavím, ale bavilo mě si s vámi povídat o oktávu níž. A čtěte, poslouchejte a vůbec mějte se hezky. Ahoj!